Blízko k těm lidem. Hele, ta malá jak se točí, tak je se bouchá do prce. Fakt? Aha, tak se točila a doufala si do prce. Jo, jo, jo. Se mu špičí. Hele, jak se točí. To je něco, jak je. To je to ne, ne, ne. A to větší, jo. Jdeme, jo? Jdeme, jo?